Ahoj, mám na tebe otázku. Jak se máš zachovat v krajní nouzi? Víš, jak se zachovat? Já osobně, když jsem v krajní nouzi, tak se modlím. Já jsem věřící člověk. Nicméně, teď jdem za mým kamarádem Honzou. Má anglickou přezdívku Edge. Edge v angličtině znamená hrana, být na hraně. A mě by zajímalo, jakým způsobem on funguje, jakým způsobem on řeší svoje krajní situace. Mimo to, že dělá dlouho tuning, tak taky do toho dělá instruktora sebeobranného systému Krav Maga. Jdem se ho na to zeptat a mimo jiné uděláme pár rad a tipů pro vás, jak se starat o kola a pneumatiky. Dost řečí, jdeme na to. Dárek. Tak jsem tady. Čau. Už jsem se nemohl dočkat. Tak mrkneme na ty kola? Určitě. Bylo Perfect. By to potřeba, zaprášený to je víc než dost, takže nebudu Super. Tě rušit, klidně se na to vrhni. Perfektní, díky. Tak jo. Tak jo, zatím. Zatím. Můžeš mi říct něco k těm kolům? Nějaký technický specifikace? Tyhle ty kola jsou 8,5 vepředu, desítky vzadu, s tím, že u desítek vzadu už vidíme takzvaný middle concave, neboli střední propad toho konkávního tvaru. Jelikož vlastně tady máme krásný ten to čelo, nebo ten předek toho kola je vlastně lakovaný, a my se chceme vyhnout jakýmkoliv poškrávání, tak použijeme v rámci té údržby na to čištění Meguiar's Ultimate Quick Detailer, výborný prostředek, který používáme. A nebo potom ještě můžeme použít tenhle přípravek, je to EcoSmart od Chemical Guys, obsahuje karnaubu brazilskou, což je vlastně, nebo používá se k výrobě vosku, takže vlastně to dokáže naimpregnovat a snižuje vlastně riziko toho tření. Jo, takže je důležité to naaplikovat a potom budeme stírat, můžeme se to ukázat v praxi. Honzi, jestli jsi teda takhle spokojený, tak jak jsme opečovali skvělý kola. Určitě, já jsem spokojený maximálně. Samozřejmě, až se vrátíme, tak uvidíš zase, v jakém budou stavu. Rozumím. Protože prostě to auto tím, že má, že jede tak, jak jede, tak je potřeba samozřejmě, aby i dobře brzdilo. A tím, že brzdí, tak prostě práší. To je jediná věc, tak jediná věc, která jakoby je bohužel neřešitelná nebo řešitelná, ale řádově za neskutečný, ale neskutečný peníze. A když říkám neskutečný, tak tím nemyslím 2 kila, tím myslím mnohem víc. Teď jsme ti tam nanesli takovou ochranu, která by ti tam vlastně měla pomoct o tom, když to potom budeš pomílat jenom vodou, takže... Přesně tak, a o tom to je. Věřím, že budeš spokojený. Každopádně... Pojďme se projet a jestli tě teda můžu poprosit, odpovíš mi na pár takových otázek na tělo. Tak. Není problém, perfektní. Jsem připraven. Tak, jo? Tak díky. Taky. K autům přišel obecně, nějakou tvoji historii a proč zrovna teďka sedíme v tomhletom autě, v jakém sedíme? No to je úplně jednoduchý, tak já jsem ten tuning chytil v podstatě tak nějak na začátku, v tom roce 2000, dejme tomu. V roce 2004 jsem měl oktávku RSO, která taky prošla nějakou etapou vývoje, tříletýho zhruba nebo tak nějak. Měla spoustu úspěchů zase jak na domácí scéně, tak v zahraničí. Když jsem měl CLS od Brabusu, tak jsem měl půjčený C-čko od Brabusu i od Carlsonu. A když jsem se těma autama svez, tak jsem říkal, no tak je jasný, co bude dál, až to přijde. Takže proto tady v tomhle autě teďka sedíme.
Hezký, hezký, takže přirozený vývoj. Řekni mi nějaký technický specifikace ohledně tohleto auta. 521 koní, 650 Nm, 0 na 100, zhruba 3,9. Prostě jede to a na značce jednoduchý slogan C63 Beast. Jestli vím dobře, tak ty samozřejmě neděláš jenom tuning, ale jo, děláš, jo. Děláš vlastně i Krav Magu. Ano. Na profesionální úrovni. Ano. Jseš trenér. Jakým způsobem, protože já myslím, že jak ten tuning, tak i vlastně ta Krav Maga v sebou prostě nese hromadu adrenalinu a že jdeš vlastně jakoby až jakoby do poslední chvíle prostě na plný pecky. Jakým způsobem to třeba řešíš? Jakoby nestalo se ti někdy něco, že bys prostě šel až jakoby opravdu na tu hranu a nevěděl si, co bude dál? Jak jsi to řešil? Tohle to musím říct, že asi tím, jak jsem dobře vychovaný, takže tohle to se mi nějak nikdy nestalo, nebo prostě nemyslím si, že by se mi to stalo, že vždycky jsem věděl, kde jsou nějaké hranice a mantinely a jak říkám, v rámci nějakého zdravého rozumu jsem se vždycky se snažil řídit. Ty víš o mě, že jsem prostě věřící člověk. Ještě? A když mám prostě já nějaký problém, dostanu se do nějaký situace, kterou jsem nepředvídal, nepředpokládal, nevím, co dál. Chápu. Tak prostě automaticky se jdu modlit, jo? Protože nevím, jak chápu. Bych to řešil. Já to chápu. Jakým způsobem ty jakoby řešíš takový prostě nenadálý situace? I když máš pomoc přátel, rodiny, jestli. Nebo pomoc v tvým případě Boha, tak je to už to, že už hledáš tu pomoc někde a že jsi se nevzdal. Teorie je úplně jednoduchá. Myslím si, že prostě když je víc lidí, kteří se soustředí na jednu věc a dávají tomu všecko, tudíž soustředění, myšlenky, nežijou nebo nepřežívají, ale opravdu se soustředují na nějakou věc, vizualizují si, mentální trénink a tyhle ty věci s tím jsou úzce spojený, takže prostě samozřejmě jak si ten vesmír, jak se říká, ti to pošle, protože prostě ty lidi to prostě přitáhnou. Co bys si skázal těm, co na nás teďka koukají a poslouchají tenhle ten rozhovor? Dávejte na sebe pozor, nikdy nic nepodceňujte a vždycky, když máte chuť dělat něco, co řekněme je něco neobvyklého nebo trošku riskantního, tak se zamyslete. Co na to říkáte? Já si myslím, že velice zajímavá diskuze. Honza si myslí, že když svoje myšlenky upře na tu jednu situaci, tak dokáže změnit ty okolnosti. Já jsem věřící člověk a já věřím v to, že pokud já se modlím ke svýmu Bohu, tak, že můj Bůh je ten, který mění tu situaci. Zajímá mě tvůj názor, protože my jsme dva odlišní subjekty, dva lidi, co člověk to názor, jak se říká. Napiš mi to, co si ty myslíš o těch krajních situacích, jak ty je prožíváš? Co si myslíš, že mění ty okolnosti? Budu se těšit na tvůj názor. Dole pod videem. Měj se, čau, čau.